Zdravím vás ulice Josefy Fajmunové, kde jsem si pro vás do nabídky připravil byt o dispozici 3+1, který je v osobním vlastnictví. Součástí bytu je také velký balkon a sklep. Byt má výměru 74,65 m2 a je ke kompletní rekonstrukci. No ale než se na něj společně podíváme, pojďme si ukázat, co nám nabízí nejbližší přilehlé okolí. Na kopci za domem se nachází škola a školka, kde jistě oceníte, že vaše ratolesti nemusíte vodit přes silnici. V bezprostřední blízkosti domu je také dětské hřiště, tenisové kurty a spousta dalších volnočasových aktivit. No a pro ty z vás, kteří máte 4nového chlupáče, je, co byste kaštanem dohodili, i hřiště psí. Bytová jednotka jako taková se nachází v 6. nadzemním podlaží z revitalizovaného panelového domu s výtahem. Jak můžete vidět, je v původním stavu, včetně původních rozvodů elektřiny s umakartovým jádrem. Tento byt je tedy vhodný ke kompletní rekonstrukci, což nabízí novému majiteli příležitost si ho zrekonstruovat k obrazu svému. Balkon, na kterém si můžete vychutnat třeba ranní kávu, má 4,77 m2, sklepní koje 1,7 m2.